Tak, tady, když se podíváte, tak z této strany je vidět prostě malinkaté miminko, které váží méně než 1000 gramů, ale zajímavé je, že z ní vyroste normální člověk. No. I z těchto dětí vyrůstou normální zdraví občané a děláme všechno pro to, aby to tak bylo, no, protože i v těchto dětech je vlastně budoucnost naší země.